Štěpnice. To bylo něco. To se. Bude fajn den. Ahoj, lásko. Jak ses vyspal? Jdeš se mnou snídani? Děkuji. Fajn. Co? Holky? Pes. Jo, pes v pohodě. Co tu děláš? Jím. Co ty tady děláš? Bydlím. No, ok. Ne, nerozešli jsme se? Kopulovat. Ok. Budeme spolu trávit 24 hodin. Já mám pocit, že jsme si pořídil stroj času. Úplně, jak kdyby se nic nezměnilo. U mě se teda toho změnilo hodně. Co se u tebe změnilo až na orientaci? Orientace se byla vždycky stejná. A to jsem tě upozorňovala od začátku. Tak proč jsi se mnou shodila? Jsem se zamilovala. A doufala, že se to přeinstaluje. No. Ale to co? To nevyšlo. Jdeme. A na koho čekáme? Na mě. Já už prostě nemůžu. Chápu, že to ona o to je horší než ženská. Já jsem byla za 2 minuty vypravená. On se vypravuje už 2 hodiny. Hodíky! Zluší vám to spolu. Jo, děkujem. Co jsem ti napsala? Ničeho nic najednou. Co bys dělala, kdyby byla těhotná? Aby odpovídalo to tak na ten 3., 4. měsíc. Kopačka alebo peč? Kámo, jsi normální? Já jsem kopačka. Co se ptáš, vole? It was at this moment that he knew he f***ed up. Prosím vás, Štěpánka navrhovala ty diáře. Pomáhala s návrhem diářů, navrhovala ten diář. Prej jsem to nikde neřekl. Říkal jsem to všude. Ne teda, že to navrhovala, řekl jsem, společně jsme udělali diáře. To je prý workout, vole. Možná vám došlo dneska, tady mám svůj ex. Budeme spolu trávit 24 hodin. Jak se těšíš? Já se zabiju. Už jsme se stihli pohádat? Jednou, dvakrát? Jednou. Já jsem na vás těšila. Vy jste mi chyběli. Jdem stříčit. Pojedem. Úbory to vás asi nezajímá, ne? Pojď, smaky na to. Fejkové? Jsou Honzy, to se tady jo. Mám všechno fejkové. A co ještě plujem, máš? Jak to je s tebou? Co si hledáš? Holku, kluka? Kluka už nechce. Kluka už nechce? Kluka už nechce. Nepříjemná energie hrozně. Pojď, dávaj. Je to nějak zaslápl od té doby, co spolu nejsme. Bristol bully, slide with a body, man hold two from the woody.
nejkrásnější jméno v ČR podle statistik? Rudolf. Ne, je to Lenka, a víš proč? Ne. Protože obsahuje vše, co mají muži rádi, dovolenka, milenka, pálenka. To je strašně trapný, počkej. To je meloun. Meloun má rád melounice a spánek. Kam ho dáš, tam zůstane. Ještě půli. Už se asi moc nepamatuje. No, nepůjču. Dostávala jsi se nějak z rozchodu? Já jsem, normálně já mám pocit, že jsem to měla jako kluk, protože holky jsou z toho vždycky špatný ze začátku a pak je to přejde a jsou v pohodě. A kluci jsou první měsíc jako, že si užívají to, že jsou bez vztahu. Jo, motivace, a pak je to hitné. Jo, jo, a pak je to hitné. A já jsem to měla jako, že první týden, možná dva, třeba 10 dní, jsem byla, že úplně se mi jako ulevilo hrozně. Ale tak pro mě to bylo stresující prostě. Chceš to říct? Protože prostě jsem věděla, že spolu nemůžeme bejt, protože mám prostě na hovno orientaci. To není na hovno, máš na hovno, prostě se nevybereš. Prostě nejsem úplně tak na kluky a věděla jsem, že potřebuji do toho vztahu a do života slečnu. A já jsem se tím trápila, protože jsem prostě se nechtěla rozejít, protože jsme se měli strašně moc rádi a měli jsme krásný vztah. Ale prostě ke konci, čím víc jsem si to uvědomila, tím víc jsem se trápila. Tak jsme se prostě domluvili, že bude lepší ten vztah ukončit a teď jsme skvělí kamarádi a je to super. A furt mě umí nasrat strašně rychle a strašně jednoduše, na to má prostě talent. No a ty? No, já jsem to zažil přesně tak jako Štěpule. To je to taky hitlo, třeba po 2 měsících, nějak víc. Určitě. Z začátku máš přesně jako tu... Kokos, ty vole, pojedu bomby, fokus na sebe a pak tě to hitne později, no. Kluci tenhle ten průběh prostě takhle mají. Ale super je, nebo super, a ne, to je super, ale že prostě máme dobrý vztah spolu, no. Když se člověk jako chce posouvat, tak říká můj dobrý kamarád, musíš spálit mosty. Já jsem tohle neudělal nikdy, ne, já jsem rád, že se bavíme. Rychle odpovídej. Kdyby ses narodila před 5 lety, kolik by tě bylo? 5. OK. Kolik je 77 plus 33? Nevím. Dělej rychle. 110. Ajaj. Aho. Ty se vůbec nedivíš, že tady ještě pánka třeba? A však spolu furt spíte, ne? Není pravda. Však to říkal. No. Kromě toho, že nám Kuba krade nápady. Já nevím, co stočíme dneska. Ještě budíme. Ne, jdeme si dát ještě ramena. No tam ještě je to full baríčka, takže si dáme ještě upažování. Ještě Štěpánko trochu potrápíme, něco si z ní vytáhneme. Kolik měla holek, zjistíme. Hele, pojď, jdem tam a zahrajeme si hru. Ptát se na otázky můžu jenom já. A budeš říkat, jestli víc nebo míň, jo? Takže kolik jsi měla holek? 5? Míň. 3? Míň. 2? Míň. 2? Hezky. Takže kolik jsi měl po nás holek? Po nás. Míň. Můj život jedna velká komedie. Stalo nebo záda? Záda. Uzi, prosím, nechce ti to přitnout. Nadech. Honzi, ne... Počkej, já mám novou metodu. Můžem? Dobrý, bracho. Dobrá práce, brouďo. Honzi, můžeš se vzít ten obraz? Ne, ten to dostal jako dárek. To je její klasika, to je tvoje klasika. Ty mi dáš mikinu, musíš zpátky. Protože jsi mi řekl, že je na hovno a že ji nechceš, ale nosil si. Co to mele, že je na hovno, já jsem já bych ji nosil. Kolikrát jsi měl na sobě? Ani jednou. Měl jsem ji několikrát na sobě. Tak to určitě. A teď dala se mi dárek, že jsme ho namalovala z lásky k Vánocům nebo k narozeninám. No ale láska skončila, tak čo? No. Dobrý, tak já si taky vemu. Co? Všechno zpátky. Co? No, to mě teda fakt zajímalo. Tady pizzu z rohu. Když jsi mi to vyčítal, vole, že jsi mi koupil
Trojúhelníček pici za 60 korun. Ne, já jsem ho jenom nechtěl koupit. Sorry kámo, ale 60 korun za trojúhelník pici, že za 100 nemůžeš jo, mít celou pici. Jo, ale jdeme na romantickou procházku a já si řeknu, lásko, tak si dáme trojúhelníček pici. No ani náhodou. Co mi na to řekneš? Že máš pravdu, že se ti omlouvám. No, děkuju moc. Jsem rád, že už se nemusíme dál takhle hádat nikdy. A my jsme se ani nikdy nehádali, já jsem vždycky byla tolerantní a držela jsem hubu. Ty? Hele, Štěpulka, teda... Musíme nakupovat, protože Honza neumí sám nakupovat. Vždycky to musím dělat já, takže jsem tady zase, abych vyměnila šatník. Tak. Cože? No? No, každopádně, teď jdeme šupovat, protože já jsem fakt retard. Neumím šupovat, prostě nebaví mě to, takže Štěpule mi jde teďka pomoct. A ty máš někoho teď, nebo nemáš? Nemám. Že jsi single, bydlíš sama? Nebydlím sama, aha. Ale nejsem ve vztahu. A je to kluk nebo holka? Nejsem ve vztahu. Koupím na tvoji svatební cestu výlet do tvojí oblíbené destinace. Do Řecka, víš proč? Ne. Na tvůj oblíbený ostrov Lesbos. Takže máme hotovo, nenávidím nakupování v zimě, vždycky horko jako svině, ale vychytali jsme nějaký brutální slevy. Celý nákup, všechno dohromady, 20 hmičku, věcí za 4 koty, za 3 200, 20 věcí. Zatím docela v pohodě, zvládáme dneska, myslím. Jednou nebo dvakrát jsme se chytli. Jednou jsme se chytli. Budete spolu? Zůstaneme dobrý kamarádi, ale my jsme fakt, jakože mně přijde, že jak z nás opadl je ten tlak na nás, no máme fakt jako podle mě hezký vztah mezi sebou. Máme krásný vztah. My jsme v kontaktu denně. Denně si voláme, je to fajn. Je to fajn. Takže, jak jsi užila dnešní den? Skvělý to bylo. Zvládli jsme to? Nečekala jsem, že to bude takhle fajn. Co to mláš? Jak nečekala? Jak jsi si čekala, bylo to bude? Bylo to dobrý. Den je u konce, já si myslím, že se to zvládne dobře. Podle mě jako bouráme takový ty mýty, že ex spolu nemůžou vycházet. Jo, jinak všimla jsi tady něčeho? Čeho? Nevšimla jsi s ničeho tady? Je tady uklizena. Každý den jsem tady uklízela. Ale ty jsi uklízela, ty jsi furt mluvila o uklízení. Ty jsi furt mluvila o uklízení. Ty jsi mluvila o uklízení, o vaření a tak dále. A nebyla jsi schopná pochopit, že prostě to je... Ty jsi nebyla... Dobrý. Můj, to je zvyklý před kamerou, to znáš, jo?